Jste už. Moje rychlost je relativní. Mám rozbitou pantofli. Já ne, heč, já totiž žádnou nemám. Nechte toho, nejsme tu kvůli vašim pantoflím. Co to je? Proč sedí na zemi? Tohle je reprodukce slavného obrazu od Claudia Moneta. Nazývá se Snídaně v trávě. Nechtěla bych snídat v trávě. Já jo. Ano. Ale kdeže? To je typický příklad impresionismu. To je zajímavý motýlek. Ale představte si, že Monet tenhle obraz kopčil od jiného tehdejšího umělce, akorát z něj odstranil nahé osoby. Cože, tam byly nějaký nahý ženský? Kecáš, kdeže je ten druhý obraz? Prohlížíme si umělecký dílo a ty myslíš na tohle? Ten druhý obraz je uložen taky tady v muzeu, ale vidím, že se raději budeme držet v pěkný vzdálenosti od něj. Co? Já si ho vygooglím. Počkej, takže jakže to bylo s tím obrazem? On ho vážně obkreslil podle něj? Ten asi neměl moc velkou fantazii, co? A víte, proč to tak udělal? Kousal se nudou a nevěděl, co by? Ale jděte. Udělal to proto, aby se zviditelnil. Nebyl totiž tak slavný a tak využil podobnosti jejich jmen a nakreslil stejný obraz a lidé si je podle toho pletli. On využil logický klam. Logický klam? Ty jsi taky logický klam, prosím tě. Když si odmyslím ty šmouhy a představím si ten obraz, nejsou ty lidi tam nějak víc prostorově řešený? Vždyť se podívej na tu jejich snídaní, to se pak nemůžeš divit, že vypadají tak, jak vypadají. Kdeže je uložený originál? Co? Já ho ještě nestahoval. Je uložený v muzeu d'Orsay v Paříži. Kdy už půjdeme na ten nahý obraz? Pojď, jdeme.